16leté děvče se vrátí domů a smutně oznámí rodičům, že je těhotná. Otec rozzuřeně nabije pistoli a chce vědět, co je to za bastarda a že ho zabije. Dcera na to, že je to slušný člověk a postaví se k tomu zodpovědně. V tom zastaví před domem luxusní auto a vystoupí oháknutý mladý muž. Pozdraví rodinu, posadí se před rodiče, podívá se jim přímo do očí a říká: Měl jsem poměr s vaší dcerou, ale bohužel moje rodina mi nedovolí si ji vzít. Protože jsem však vážený člověk, chci nést následky za vzniklou situaci. Nechci nechat jí ani dítě v nouzi a proto navrhuji následovné. Narodí-li se chlapec, pošlu na jeho účet 1 000 000 euro a až dospěje, bude spravovat 5 poboček autosalonu. Jestliže se narodí děvče, dostane na účet 1 000 000 euro a v dospělosti převezme 10 salonů krásy. Kdyby ale nešťastnou náhodou dítě potratila, otec ho přeruší, položí mu ruku na rameno a povídá: